Tak jestli mohu poprosit o klid. Musím říct, že já tady přednáším opravdu asi 20 let, ale že by se mi stalo, že bych viděl tolik studentů večer v této místnosti, to musím říct, že nepamatuji. My jsme při nějakých velkých odhadech si říkali, že vás může přijít 70 nebo 80, ale je vidět, že téma vás zaujalo a že akce Noc fakulty snad má nějaký potenciál, takže já jsem jaksi rád, že se tohleto naplnilo. Opravdu jsem to neočekával a můžete mi věřit, že se mi o této Noci fakulty zdálo v průběhu minulého týdne několikrát. Myslím, že ale, že to je lepší místnost nakonec, protože se sem aspoň vejdete a myslím, že vás není o tolik méně, než když tady byli prezidentští kandidáti, což si myslím, že je výraz toho, že to, co můžeme nabídnout v tomto panelu, je nejen srovnatelné, ale myslím, že v mnoha ohledech lepší obsazení. Bohužel z nich ale nebudete ještě v těchto volbách vybírat, ale možná příště. Já bych přeci jenom na začátek vysvětlil tu moji roli. Já budu tedy v roli jakéhosi moderátora, který ale bude zasahovat do diskuze panelistů jen velmi málo a v zásadě ani nejsme v nějaké pozici, že bychom hlídali čas, odpočítávali, jestli někdo mluvil déle, výrazně nebo ne, prostě si můžeme dnes dovolit opravdu přátelskou atmosféru, která na akademickou půdu také patří. To téma je věnováno krizi liberální demokracie, nebo lépe řečeno, jestli se nacházíme v takovém stavu, což možná je věc, která leckoho napadla po zveřejnění těch volebních výsledků, ale zas na druhou stranu, když se podíváme na to, kolik z vás dneska přišlo a projevilo zájem o toto téma, tak se mi zdá, že to možná s tou krizí třeba aspoň v Praze nebude tak strašné, nebo na akademické půdě. Ale o tom může být taky dneska řeč. Já bych možná vyzval panelisty na začátek, jestli by každý v nějaké době kolem 5 minut, ale jak jsem naznačil, není to striktní požadavek, se vyjádřili k té základní otázce, která nás sem dneska večer přivedla. A možná bych to doplnil ještě jednou takovou úvahou, a to je, že by bylo dobré si uvědomit, že my příští rok budeme slavit 100 let vzniku státu, který tady již jako neexistuje, ale přesto jsou nějaké důvody, proč ho připomínat. Ale když se podíváme na to, že je to 100 let od vzniku Československa, tak je zároveň dobré si položit otázku, jak dlouho ty generace, které žily v Československu, skutečně žily v režimu, který by byl aspoň parlamentní demokracií nebo směřoval alespoň tímto směrem. A myslím si, že teprve příští rok se to kyvadlo vychýlí, alespoň doufám, právě k tomu, že těch let, co bychom žili, nebo i naše generace našich předků v takové společnosti, převáží nad těmi lety, kdy jsme žili, nebo naši předkové žili, buď v nacistické nebo komunistické totalitě. To je docela dobré si uvědomit. A druhá poznámka na začátek, v otázkách Václava Moravce, které možná po zveřejnění našeho programu Noci fakulty zařadili toto téma tuto neděli, tak, no myslím, že to tak určitě je, tak moderátor Václav Moravec samozřejmě položil podobnou otázku a filozof Jan Sokol řekl, že liberální demokracie je ohrožena permanentně, nebo je v takovém stavu, ale nejvíc, pokud mají lidé pocit, že je samozřejmou. O tom je možné samozřejmě přemýšlet, je možné i o tom
diskutovat. Já jsem ale nechtěl navodit nutnost odpovědi zrovna na tuhle tu otázku a poprosil bych tedy naše panelisty, možná jestli by začali od Marka Antoše. No, to můžete mluvit. Ale já chci znát mikrofon. Abych to neukřičel, sice to nemám tolik říct, ale i tak ten mikrofon asi potřebuju. No, to jste mě teď teda zaskočili, ale protože já jsem přišel s tím, že ty chytrý věci vlastně, jako budou říkat ty lidi takhle ode mě, z vašeho pohledu, napravo, a že já tu jednu myšlenku, co jsem si přinesl, že někde utrousím v průběhu a tím pádem se to nepozná. Já si myslím, že zase ten černý přístup k tomu tématu není na místě. Myslím si, že všechno, co vidíme kolem sebe, je předmětem vývoje, který nejde ani pořád jedním směrem, ani nejde nějakou konstantní rychlostí, ale prostě je to taková sinusoida, po které se pohybujeme. Lidé, kteří volí a kteří se projevují v tom veřejném prostoru, tak logicky jsou ovlivňováni různými událostmi, které se kolem nich dějí, nebo které si myslí, že se kolem nich dějí, a to může posouvat jejich priority. Je fakt, že když se podíváme na republiku i v kontextu ostatních zemí ve střední Evropě, tak nemůžeme úplně přehlídnout, že liberální demokracie v posledních letech v tomhle regionu úplně nefrčí. To znamená, že ty myšlenky buď to jsou výslovně popírány a přímo je řečeno, že vlastně to je něco, co v tom či onom státě má být opuštěno, což je příklad Maďarska, kde vlastně výslovně se přihlásili k programu neliberální demokracie, a nebo se to projevuje praktickými kroky. Mně připadá, že liberální demokracie je něco, co má smysl se snažit hájit, ale zároveň nemá smysl podléhat nějakým hysterickým dojmům, že vlastně všechno je ztraceno a všechno jde špatným směrem. Myslím si, že Česká republika, zejména tady v kontextu těch ostatních tří středoevropských vyšegrádských zemí, je na tom vlastně docela dobře. A částečně to je podle mě dáno tím, jak jsou nastavené některé naše instituce. Myslím si, že určitou zásluhu na tom má existence Senátu a to, jakým způsobem je upravena jeho role v rámci ústavních změn a v rámci některých dalších obran ústavnosti, jako je třeba i jeho povinný souhlas s jmenováním ústavních soudců, ale že zároveň nemá smysl se jenom spoléhat z instituce, protože třeba ten polský a maďarský příklad ukazuje, že instituce se dají personálně obměnit a že pak ani ty instituce jako takové vlastně nemůžou tu věc zachránit. Čili pokud bych měl teda začít něčím, tak by to byla teze, že Česká republika, pokud jde o liberální demokracii, na tom je pořád dobře, že si toho máme vážit, že se o to máme starat i jako občané a že se máme snažit chránit instituce, které nám v tom můžou pomoct, ale sami o sobě nás nezachrání. No, tak já děkuji. Jitroka Kindlová. Tak já děkuji a možná trošku vlnu optimismu, ale vlastně se na to podívám trošičku jinak. Tématem, kterým dneska řešíme, jestli nás liberální demokracie mrzela, jestli prostě je to koncept, který není životaschopný. A já jsem si vždycky tu liberální demokracii představovala jako určitou stavbu, která stojí na třech pilířích, popřípadě jako určitou nějakou pomyslnou stoličku, která prostě má tři nohy. A samozřejmě víme ze zkušenosti, že pokud se jedna, dvě nebo popřípadě všechny tři ty nožičky té stoličky vyklají, tak ta stolička není stabilní, přestává sloužit svému účelu a je potřeba ji opravit nebo případně nahradit rovnou něčím jiným. Těmito nohami podle mě jsou zaprvé vláda lidu, se kterou je spojený princip většiny, ale také princip vlády na čas. Tou druhou nohou nebo druhým pilířem je ústavnost, zejména dělba moci, nezávislost soudní moci, ústavní soudnictví.
A tím třetím pilířem je podle mě svoboda. Svoboda jednotlivce, svoboda společnosti jako základní nebo aspoň jeden z těch základních principů, který prostě vede k pluralitě životních cest. Všechny ty tři pilíře, ty nožičky, mohou nést různé významy. Ale domnívám se, že jejich kombinace a jejich vzájemný vztah by měl poskytovat určitou míru garance, že to nebudou významy, které by narušily liberální demokracii v určitém politickém společenství jako takovou. Jinými slovy, že by se z té stoličky stala trampolína nebo nějaký skákací míč. Pokud se ale výrazně promění jeden, dva nebo všechny tři pilíře, tak samozřejmě ta míra té naší jistoty vlastně výrazně klesá. Všichni víme, že ty tři pilíře procházejí výraznými proměnami. A navíc není ani nutné, aby se všechny ty proměny děli přímo v nějakém konkrétním státě, protože tím, že svět je propojený, že máme vlastně neustále přístup alespoň k nějakým základním informacím o tom, co se děje v cizině, třeba v ostatních zemích Vyšegrádu, tak samozřejmě pro nás mají význam i ty proměny, které nastávají jinde. To znamená, i ty ovlivňují to, jak my vlastně o liberální demokracii uvažujeme a třeba i úvahy o tom, jestli se tedy liberální demokracie omrzela nebo ne. To moje krátké zamyšlení, které trvá celkově asi 8 minut, se týká zejména onoho prvního pilíře, to znamená vlády lidu a vlastně principu vlády na čas, který má zajistit, aby se momentální většiny musely po čase postavit opět do soutěže s těmi momentálními menšinami a aby se momentální menšiny měly šanci stát většinou. Podívám se na koncept občanství a na to, jak se jeho proměny vztahují k naší dnešní otázce, respektive z opačného pohledu, jak se proměny, kterými prochází liberální demokracie, odráží na pojetí občanství. Když bych měla vypíchnout dva hlavní momenty, ke kterým dospěju, tak je to za prvé, že je vlastně stále obtížnější sázet na nějakého aktivního, informovaného občana, který je ale aspoň podle mého názoru pro životaschopnou demokracii klíčový. A za druhé, že o to víc je důležité, jaká je vlastně celková atmosféra, která se týká voleb, jak občané vnímají to, co se děje při volebním procesu, protože to potom vlastně zpětně ovlivňuje jejich sebevnímání sebe jako občana toho politického společenství. Když se podíváme do historie, tak Aristoteles v politice, ve třetím knize politiky, se zamýšlí nad tím, kdo je vlastně občanem. A hovoří o tom, že tím plnoprávným občanem, to znamená tím, kdo se podílí na vládnutí, je muž určitého věku, určitého původu, s nějakou vojenskou zkušeností a s domácností, kterou pro něj obstarávají ženy, případně otroci, pokud je bohatší. To znamená jenom taková osoba, která může nechat to svoje soukromé k obstarávání jiným, má možnost věnovat se veřejným záležitostem a spolu rozhodovat o osudu. To znamená nebýt pouze ovládaným, ale i vládnout. To znamená už v podmínkách té přímé aténské demokracie, schopná demokracie, pardon, vyžadovala určitý úsilí ze strany občana a taky určitý čas. Samozřejmě, že vyžadovala i prostředky. Není tajemstvím, že už tehdy byla existence demokracie vlastně dost nákladná, že podle historiků byla v Aténách určitou materiální základnou demokracie existence stříbrných dolů obsluhovaných desítkami tisíců otroků. A víme, že samozřejmě ta demokracie je nákladná i dnes, ať už se jedná o finanční náročnost voleb, o finance spojené s volebními kampaněmi, vůbec se samotnou existencí politických stran a tak dále. Ten aristotelovský občan je aktivním občanem, to znamená ten, který se podílí na vládnutí a který má zájem o veřejné dění. Na toto pojetí potom samozřejmě navazují různé republikánské koncepce občanství, které vyžadují aktivního občana, toho, který se zapojuje. Proti němu máme koncepce nějakého privátního, liberálního, pasivního občanství, ty, které akcentují to, že prostě občan je nositelem určitého balíčku práv a nevyžadují, aby se aktivně o to veřejné dění zajímal. Já se ale domnívám, že pro tu životaschopnou demokracii je klíčový, aby většina občanů, popřípadě aspoň skutečně velká část, nějaký reálný zájem o to veřejné dění měla. Pokud se ale vrátíme k tomu Aristotelovi a jeho myšlence o tom, že veřejnému rozhodování se může věnovat jenom ten, kdo na to má čas, to samozřejmě vybízí k určitému problému s dneškem. Skutečnost, že už nejsme přímými demokraciemi, ale spíše demokraciemi zastupitelskými, je samozřejmě důležitá, ale pro mě ne zas až tak zásadní, protože ten informovaný volič, ten, který si věnuje čas k získání informací, je cenným artiklem i pro ty zastupitelské demokracie. Robert Dahl, když popisuje kritéria ideálního demokratického procesu, tak považuje za klíčovou podmínku takzvaného poučeného porozumění. Tedy to, že jednotlivec
má mít přístup k alternativním zdrojům informací, aby mohl činit informovaná rozhodnutí. I to ale samozřejmě vyžaduje určitý čas, určité úsilí, a to zvlášť v situaci, kdy sociální sítě mohou podporovat vznik tzv. Echo chambers, těch komor ozvěny, bez toho, aniž by byl člověk vystaven určitým opozičním názorům, které by vlastně mohly otřást jeho jistotou ve vlastních názorech, pokud nějaké má. Velice pěkně o tom píše v té nejnovější knize Cass Sunstein v knize Hashtag Republic. Mně ale připadá, a tady se vlastně dostávám k tomu klíčovému, že vlastně dnešní hektická doba těm požadavkům, to znamená tomu aktivnímu a informovanému občanovi, vlastně vůbec nepřeje. My jsme samozřejmě obklopeni mořem informací, ale ve vlastním spěchu nemáme prostor ověřit si, co platí a co ne, co už je prokázáno, co je zatím pouze tvrzeno. A je pak snadné nechat se strhnout podobně zbrekle učiněnými soudy lidí, jejichž názory buď hlasitější, nebo častější, nebo z nějakého jiného důvodu pro nás prostě atraktivní. Možná je to samozřejmé, ale mně připadá, že rychlost, hektičnost dnešního života vlastně narušuje možnost být tím plným občanem toho aristotelského střihu. A to, i když nebudeme mít na mysli tu aténskou každodenní demokracii, která vyžadovala vlastně účast každodenní, ale pouze tu příležitostnou, ten příležitostný akt vládnutí v podobě hození volebního lístku. Tím se dostávám k volbám, protože s nimi souvisí další problém, který považuji za velice nebezpečný. Volby jsou právě i kvůli oné uspěchanosti dnešního světa klíčovým prostředkem politického sebevyjádření člověka, občana. A tím pádem jejich průběh, jejich výsledek, má hluboký smysl pro to, jak občané vnímají svoje občanství v rámci té politické komunity. Volby ale často neplní svoji roli výběru reálných politických elit, vytvoření nějaké funkční vlády a také momentu, který má vlastně rozdělenou společnost v jistém smyslu sklidnit a jakoby ujistit v důvěře v systém, který umožní po nějaké době těm momentálně většinovým programům se změnit ve prospěch programů menšinových a obraceně, to znamená princip vlády na čas. Mně totiž naopak připadá, že vlastně volby stále více tu společnost rozdělují. Pokud ještě k tomu nevedou k vytvoření nějaké vlády, tak to samozřejmě oslabuje důvěru ve volby samotné a tím se teda další díle té skládanky demokratického procesu oslabuje. To, co se vytváří kolem voleb, celková společenská atmosféra, je podle mě strašně důležitý pro to, jak my vlastně vnímáme naše občanství. Připadá mi, že volby čím dál tím víc podporují nepřátelství, neschopnost kompromisů, neefektivitu, zákulisní tahanice, nadávky a sprostotu. Často jsou to okolnosti, které působí na lidi podprahově a jsou tedy obtížně přebíjitelné vlastním rozumem. Občan má potom ten klíčový prostředek svého politického sebevyjádření spojený právě s těmhle negativními pocity. Ony pak ovlivňují, jak on vlastně vnímá svoje občanství. To je podle mě problém, který se velice často přehlíží, ale který vlastně dlouhodobě tu liberální demokracii podkopává. Samozřejmě, že pluralitní demokracie je ze své vlastní povahy konfliktní demokracií, ale ten konflikt má být v určitých hranicích a mně připadá, že my vlastně akceptujeme, že ty hranice jsou příliš často překračovány. Pokud bych měla shrnout svoje zamyšlení, pak v něm vidím dva hlavní momenty, jak už jsem avizovala na začátku. Za prvý, je stále nemožnější sázet na aktivního občana, který vynaloží úsilí získávat ono dálovo poučené porozumění. Protože společnost, ač informačně vlastně velice bohatá, je taky hektická a vede k velmi zbrklým úsudkům. O to větší význam potom mají volby, které mají spíše potenciál vyburcovat i ty pasivní občany k tomu, aby nějakým způsobem se zapojili, aby se politicky vyjádřili. Potíž ale je, že se ukazuje, že ta společenská atmosféra, která kolem voleb panuje, je vlastně velice diverzivní a produkuje ještě více rozdělenou společnost. Moje odpověď na otázku, jestli se nás už omrzila liberální demokracie, je taková, že vlastně nevím, ale myslím si, že bohužel nás může omrzet něco, co je daleko klíčovější. A to je vlastně vědomí vlastního občanství a to, jak to občanství a jeho hodnotu vnímám. A samozřejmě bez téhletý hodnoty je potom vůbec veškerá debata o osudu liberální demokracie zbytečná, protože bez té hodnoty tu liberální demokracii vlastně nikdy ochránit nemůžeme. Jo, děkuji moc. Pan profesor Bělohradský. Liberální demokracie je nejvyšší vůle k soužití. Liberální demokracie je nesena vůlí k soužití. A
uvažuji si začít, sedím vedle Petra Pidarta, politika, který vyjádřil, nebo který zastupuje politiku jako vůli k soužití v nejvyšší míře. A to filozofie, jeho filozofie institucí. Co to znamená vůle k soužití? To znamená krotit démony. Démony identitární, ale taky démony ideologické, náboženské a taky démony vědecké, kde jaký vědec je vlastně skrytě démon a chtěl by, aby jeho obor ovládl společnost, abychom se řídili jeho kritérii. A ty démoni se krotí v institucích. Smysl instituce krotí démony, který zabraňují, vlastně ohrožují soužití. To je ta stará filozofie auctoritas non veritas facit legem. Ve jménu soužití se musíme vzdát pravdy, která je vášeň, a musíme konstituovat autoritu, která je důvěryhodná. Tak. Vůle k soužití, jak víme, z přátelství, ale i z rodiny, třeba z národu, kolísá. Vůle k soužití je kolísavá. A nyní jsme vstoupili do takového období, kdy vůle k soužití prudce oslabuje. A to z těch klasických důvodů, jako je například návrat démonů identitárních a nacionalistických a taky samozřejmě autoritativních a těch démonů jednoty a velkých cílů, jak Jan Patočka zdůrazňoval, že myslet naše cíle ze smyslu a ne smysl z těch velkých cílů, tak i tento démon těch velkých cílů se nějak vrací do... Ale je tu ještě jedno ohrožení, o kterém se zmínila kolegyně, a to je ztráta té trpělivosti žít v rozporném veřejném prostoru. Stáhnout se, vůle k soužití vyžaduje, abychom se dorozuměli, ale je to nudné už v podstatě, proto se mohu stáhnout do toho světa bublin, do toho světa echoing chambers, do toho světa, kde nepotkám, kdo se mě nepodobá, jakýsi návrat mechanické solidarity Emila Durkheima, vrátím se, tam můžu žít mezi sobě podobnými, i když je tam ta dimenze virtuality. A toto je druhé pokušení, které vlastně rozkládá tu vůli k soužití, která je jádrem liberální demokracie. A je tu ještě třetí, a to je ta obrovská přitažlivost soukromých světů. Ne? Ta nabídka soukromých světů, které jsou tolik krásnější než ty veřejné světy, kde mě nic neruší. A jak stále cituji tu reklamu na čističe vzduchu, že když si dáte do bytu ten čistý vzduchu, tak budete mít doma nádherný vzduch, zatímco venku se budou válet tam mračna jedů. A to je, no, to je další pokušení, které známe už ze staré řecké filozofie. Herakleitos hovořil o tom, že lidé bdící neboli myslící mají jeden svět společný, němž soužívají, zatímco lidé spící mají každý svůj soukromý svět, do něhož, abych tak usínej. A ty síly, které jsou schopny nás uspat do soukromého světa, do soukromých světů, ty obrovsky posílily. A ty naše soukromé světy jsou opravdu velmi a velmi lákavé. A to je další moment, který rozkládá liberální demokracii, tu vůli k soužití. Teda. A je tu ještě jeden obecný, s tím souvisí, a to je, nechci použít slova nenávist, ale téměř bych řekl odpor k menšinám, nebo to, nenávist k menšinám. A když řekneme menšiny, tak máme na mysli buď pozitivně nebo negativně, máme na mysli etnika, s kterými nechceme soužívat, třídy, s kterými se nechceme konfrontovat, ideologie, které nechceme ani znát. A jsou to čmoudi a cikáni a tak dále. Ale menšina jsou taky ti, co nám vládnou. Takže musíme holt přijmout fakt, že vládnou vždycky menšiny, že antropologická konstanta lidstva v jeho dlouhých dějinách je, že vládne menšina. A většina má možnost si tu menšinu, která mu bude vládnout, vybrat, anebo často ani ne. Ale vždycky to bude menšina,
nějaká oligarchie, která se bude jmenovat elita, protože její hodnoty jsou obecně sdíleny a legitimizovány. A v té společnosti, které jsme se náhle ocitli, pod tlakem globalizace samozřejmě, ten odpor k menšinám, která vládne, je téměř něco až rasistického. Má to podobný účinek. Nikdo nám nemůže vládnout, nikdo nám nemůže, odpor k menšinám. A ty menšiny v tom veřejném prostoru, který tady moje kolegyně popsala, se nemohou legitimizovat. V tom rozporném, v těch sítích je obtížné legitimizovat to právo vládnout menšin. A toto je taky velmi, velmi důležité, že mezi pronásledovanými menšinami je i vládnoucí menšina. I ona sdílí osud menšin, které se nedokážou legitimizovat v tomto světě. A dovolte úplně na závěr říct jenom, že od samého citoval kolega Kuklík tu ideu, že demokracie je vždycky v krizi. Řekněme to trochu jinak, že žádná jiná civilizace není pod takovým tlakem rozporu mezi ideálem a realitou jako my. Ideálem je rovnost, realita je taková, jakou ji známe. Ideálem je křesťanská láska, realitou je humanitární bombardování. Poznání všem, realitou je obrovská, řekněme, ignorance více či méně, řízená masová ignorance, věcí, které se nás týkají přímo. A toto je další důvod, proč je liberální demokracie jaksi na ústupu. Ale není to ve skutečnosti krize. Řekl bych, je to kolísání vůle k soužití vyvolané globalizací, tím, že tolik odlišných jiných lidí se valí k našim břehům, a to jsou reakce, identitární panika, je to reakce na globalizaci. Proto prudce zakolísala v tomto období vůle k soužití. Já věřím, že vždycky se objeví politici, jako tedy Petr Pidár, kteří budou považovat za jádro politiky znovu nastolení vůle k soužití s jinými a s odlišnými a i s tím, co v nás se bouří proti tomu soužití. Pan docent Pidhart. Pan děkan mě přímo přiměl, abych začal jinak, než jsem si plánoval. On řekl, že nepamatuje v tak pozdní hodinu takhle plnou fakultu, takhle plné kolegium. No já jsem asi jedinej, který si to pamatuje. Je to přesně 49 let, listopad 1968, pražské vysoké školy jsou obsazeny, stávkujeme po západním způsobu sit-in, to znamená, že tady spíme i učitelé, i já. Bylo to vzrušující. Tady bylo pořád plno a improvizovali jsme přednášky o všem možném. Já jsem tenkrát přednášel o životě v izraelském kibucu, protože jsem se právě vrátil z takového kibucu. Takže máte ještě rezervy, když budete mít pocit, že je zle, tak tady můžete začít přespávat. Tohle to je dobrý, já jsem taky mile překvapen jako pan děkan. Pan děkan je tak překvapen, že si ani nesedne, ale to by si mohl. No, já jsem se nasadil dost. Vzpomínám před 5-6 lety Karel Hvížděla, novinář významný, přepsal rozhovor s Jacquem Rupnikem a ta kniha se jmenovala Příliš brzy unavená demokracie. Je to tak. Teď tady autor tohoto večera použil adjektiva omrzelá. To jsou takové psychologické pojmy, jakoby. Tak já se toho přidržím. Moje verze je, že to, co se ukázalo v těchto volbách, je takové opožděné zklamání ze západu. To se netýká asi vás, ale týká se to starší generace.
je to obtížné si to pro vás představit, ale pro spoustu lidí je téměř neúnosné připustit, že ten Západ je i takový, jak to o něm psal a mluvil a přednášel minulý režim. Nedovedou se s tím srovnat. To přece tak není možné. A teď najednou vidí, že ten systém má své hrubé chyby, že demokracie má své vady, že právo jde pomalu. A já si myslím, že to, jak lidé volili, je také důsledek tohoto jakéhosi opožděného zklamání ze Západu. Nevidím to tak, že se naši voliči vrhají na východ, ale je to to, co jsem asi před rokem nazval radší pohyb, to znamená, jako kdybychom couvali od toho Západu a kam jinam, no tak tam už je potom ten východ, který mluví o dekadentním Západu, o nefunkční demokracii a tak dále. Tak to je k těm adjektivům. Příliš brzy unavená, omrzela, já spíš říkám zklamaná, zklamaní voliči. Liberální demokracie je pojem, který začal být frekventovaný, jestli se nemýlím, myslím i v širším, než jenom nějakém odborném světě. Když se objevila ta Zakáriova kniha, to už je asi 1300, kde on pracuje s tím pojmem neliberální demokracie, tak se začali jsme zkoumat tu pozitivní verzi, tu liberální. A on je velmi náročný a vnitřně poněkud rozporný. Demokracie je konec konců hledání většiny, aby mohla být použita její vůle. Liberalismus je spíše důraz na svobodu jednotlivce, na brzdy, omezení a v tom je prostě určitý rozpor. A to, že dneska v Maďarsku vítězí strana, která se přímo explicitně hlásí k neliberální demokracii, je taky projev tohoto vnitřního rozporu uvnitř toho pojmu. Slovo k volbám. Nerozčilujme se nad tím, že mnozí lidé volili jinak, než bychom si asi přáli. My těm lidem musíme porozumět. Nám totiž vůbec nic jiného nezbývá, než jim porozumět, proč tak volili. A myslet a jednat tak, aby jich příště bylo méně. My tady opravdu žijeme v bublinách, velmi pohodlných, velmi příjemných. Já jsem byl 16 let senátorem a vědomě nechtěl jsem být pražským senátorem. Chtěl jsem být venkovským senátorem, byl jsem senátorem na Českomoravské Vysočině. A já už jsem si tenkrát uvědomoval, jaký je obrovský rozdíl mezi tím českomoravským venkovem a Prahou. Já si myslím, že ten rozdíl se zvětšuje, že ta propast se zvětšuje a proto tolik lidí se ptá od rána do večera, to slyším, kde jsou ti lidi, kteří volili tak blbě, tak jinak než já. Prostě je nepotkávají, ale my se musíme s nimi nějak potkat a musíme jim nějak porozumět. Jinak to příště dopadne ještě hůř. Takže se neutěšujte tím, že všichni kolem vás nebo skoro všichni smýšlí podobně. Je třeba rozumět těm, kteří takto nesmýšlí, kteří jsou zklamáni, kteří čekali od demokracie, od Evropské unie víc, než ona dokázala. Ona nedokázala zkrotit ty negativní důsledky globalizace. To je teze tady Václava z poslední doby. Globalizace, ať už je to cokoliv, zvětšuje nerovnosti, které tak jako tak přirozeně existují. A my jsme čekali a čekáme, národní státy to nedokáží, čekali jsme od nadnárodního uskupení
a ani toto zatím nedokazuje, je bezmocné i proti takovým svinstvům, jaké jsou daňové ráje, a je prostě bezmocná. Tam někde vede cesta k porozumění těm, kteří volili jinak, než bychom si přáli. Prosím vás, nerozčilujte se, není konec. A ti, kteří volili jinak, proto měli své důvody, které my neznáme, a my je musíme poznat a počínat si tak, aby příště volili blíž tomu, čím si myslíme, že je ten koncept náročný, složitý, liberální demokracie. Pan profesor Kysela. Děkuji. Když byl minulý týden Marek Antoš v Událostech komentářích s Pavlem Házenkopfem, dostal od moderátora nějakou otázku, kterou zodpověděl, a moderátor potom tutéž otázku položil i Pavlu Házenkopfovi, a ten místo odpovědi ukázal na Marka Antoše, protože nic jiného než Marek Antoš už k tomu nemohl říci. A já bych v zásadě v tuhle chvíli mohl ukázat takhle vpravo, s tím, že to je ono. Ukazuje se totiž zejména, že obývání místnosti 215 vede k takovému zvláštnímu jevu, že si asi její obyvatelé myslí podobné věci a při podobných tématech ty podobné věci říkají, jak předvedu zápětí. Můj přítel a kolega Michal Urban, který tu je přítomen, o jiném mém příteli a kolegovi Janu Vintrovi, který tu byl chvíli přítomen, říká, že když chodí na přednášku, tak má sebou papír a na tom papíru jsou dvě slova, Ruso a svoboda. Až bude dnes mít Jan Vintr přednášku o Švejkovi, předpokládám, že ta slova budou znít jinak. Ve skutečnosti ta anekdota se netýká ale Jana Vintra, ale je to cosi, co vypráví Ralph Dahrendorf o oxfordském politickém filozofi Isaiahu Berlinovi, kterému údajně při nějaké dlouhé přednášce průvan odnesl papír, z něhož mluvil, ten papír dopadl na zem, kdo si ho zvednul, a tam skutečně zjistil, že ta přednášková příprava se stává ze dvou slov Ruso a svoboda. Mně se zdálo, že bych si mohl alespoň jednou v životě vyzkoušet, jaké to je být Janem Vintrem anebo Isaiahu Berlinem, i přemýšlel jsem, jaká dvě slova bych si napsal na papír, s nímž bych sem přišel, a to je právě to úskalí toho soužití místnosti 215, protože ta má dvě slova jsou Zakária a zklamání. A shodou okolností obě dvě ta slova už pan docent Pithart řekl, takže já se v zásadě mohu omezit jenom na pár doplňků. Když Zakária, tak právě to odlišení liberální a neliberální demokracie, kdy to odlišení spočívá v tom, že v té liberální se nespokojujeme s volbami, řekněme férovými a svobodnými, ale přidáváme něco navíc, přidáváme nějaké důrazy, garance práv menšin a práv jednotlivců. To je v zásadě ta podstata liberální demokracie, která vlastně spočívá ve vyvažování pólu liberalismu, svoboda a práva, a demokracie, hledání většinového rozhodování, hledání prostoru pro většinové rozhodování. Liberální demokracie je tedy vlastně také hledáním nějaké míry mezi prostorem pro většinu a prostorem pro práva. Ta míra je velmi podstatná, zejména když jsme na právnické fakultě, protože to, co se v posledních dekádách liberálním demokraciím občas vytýká, je, že vlastně oslabují ten pocit pospolitosti. To je to, o čem mluví Václav Bělohradský, když mluví o vůli k soužití, protože kladou přílišný důraz na práva, a když kladou přílišný důraz na práva, tak kladou přílišný důraz na jednotlivce a na soud. Chce-li se jednotlivec domoci čehosi, neobrací se na většinu, nepokouší se přesvědčit své bližní, aby se většinou stali a rozhodli v jeho prospěch jakožto o otázce zájmu, ale obrací se spíše na soud, aby mu přisoudil právo. A to je v zásadě princip individualistický a nikoliv pospolitostní či komunitární. Není to tedy princip, který vlastně odpovídá tomu demokratickému duchu. Současně mluvíme-li o liberální demokracii a tom vyvažování, můžeme přemýšlet o tom, jestli je účelné klást větší důraz na lidi nebo na instituce. Karl Popper, když si tuhle otázku klade, tak si ji klade v souvislosti s jakýmsi obrazem pevnosti, jestli je důležitější mít pevné hradby anebo statečnou posádku, která ty hradby brání, a samozřejmě ta banální odpověď je, že je dobré mít pevné hradby i tu dobrou posádku, což v tom našem světě znamená mít promyšlené instituce, ale nespoléhat jenom na ně, protože oni vlastně bez lidí toho málo zmůžou. Ale stejně tak je velmi iracionální spoléhat jenom na to, že lidé jsou ušlechtilci, aby bez pomoci těch institucionálních rámců obstojí.
To je má první poznámka vztažená k Zakáriovi a ta druhá poznámka vztažená ke zklamání zase kráčí ve stopách Petra Pitharta. Zklamání z čeho? Ta má odpověď není možná zklamání ze Západu, ale je vlastně zklamání z iluze, že demokracie je nějakým všezahrnujícím dobrem. Že to, co jsme po roce 89 chtěli, bude demokracie a demokracie je všechno to, co nemáme teď, všechno to dobré, co nastane. A podobně jako když přemýšlíte o Baracku Obamovi jako o mesiášovi a očekáváte, že přinese spásu na tento svět, nemůžete nebýt zklamáni, protože Barack Obama prostě logicky není mesiáš, ale jenom Barack Obama, tak stejně tak, když po roce 89 očekáváte zlepšení všech možných parametrů vašeho bytí pod hlavičkou demokracie, tak nemůžete nebýt zklamáni. Jde tedy vlastně o to, co ti lidé očekávali a co se jim dostalo. Liberální demokracie, když přidám to adjektivum liberální, bezesporu není všezahrnujícím dobrem, je dobrem. A podstatné je, co vlastně komu nabízí, a vzhledem k tomu, že lidé jsou různí, tak jim popravdě řečeno nabízí různé věci. Pokud si moc nepotrpíte na přemýšlení, na kontroverzní přemýšlení, pokud si nepotrpíte na využívání svobody projevu jiným způsobem, než že tedy s chlapama či s holkama mluvíte v hospodě čtvrté cenové skupiny, o čem si všemž vám málo který režim brání, pokud si nepotrpíte na cestování, pokud si nepotrpíte a tak dále, na leco z toho, co vám liberální demokracie, založená mimo jiné na otevřenosti, přináší, no tak vám vlastně toho tak moc nepřináší, říkáte si, nebo to, co vám nabízí, jsou věci, o které vy vlastně tak úplně nestojíte. A vy stojíte o jiné, no a ty vám ta liberální demokracie logicky nenabízí, protože ona vám nezajistí slušně placené místo v dosahu veřejné dopravy, ani vám nezajistí tu veřejnou dopravu. Velmi často. Takže zklamaný být můžete, jde o to, z čeho jste vlastně zklamaný. Z těch nenaplněných očekávání, nebo z liberální demokracie. A pak už souhlasím s Petrem Pithartem, že lidé, kteří volí jinak, než třeba volíme my, zdaleka ne vždycky jsou zvrhlí, až dozajista leckdy jsou zvrhlí, a že jde tedy o to pokusit se popasovat s těmi jejich motivy, s těmi jejich strachy a frustracemi, protože velmi často jsou to strachy a frustrace falešné, ale to neznamená, že pro ně neznamenají hybné motivy jednání. A pokud se nechceme dočkat nějakých neblahých důsledků toho, co se vlastně z těch motivů může vyjevit, měli bychom se dopouštět něčeho jako diagnózy spojené s podáním pomocné ruky. To je všechno. Tak já děkuji za vlastně úvodní vystoupení, která naplnila mé očekávání v tom, že nastolila několik témat, což se očekávalo od toho úvodního panelu. Já bych možná měl jen dvě takové malé poznámky pro ty z vás, co sedíte vzadu. Skutečně pan profesor Kysela měl jen dvě slova a udělal z toho to vystoupení. A pak mě zaujalo to nocování na fakultě, ale uvědomil jsem si, že mě byl jenom rok, takže jsem se asi nemohl zúčastnit. Ale myslím, že mý rodiče ano. Já myslím, že teď bychom mohli přistoupit k druhé takové části, která bude pro panelisty překvapením, ale doufám, že ne velkým, protože když tady zazněly některé myšlenky, na které nejlíp mohl reagovat ten, kdo byl poslední, tak já bych teď rád dal panelistům možnost zareagovat, pokud chtějí, na to, co zaznělo před nimi, nebo co vlastně nestačili eventuálně říct v tom jejich úvodním vystoupení. A nechal bych na nich, kdo chce začít, popřípadě bych to zase musel určit, ale protože pak bych viděl, že pan doktor Antoš dlouho nemluvil, tak by to bylo celkem zřejmé. A snažil se z toho vykroutit jen tou jednou poznámkou, a protože on pak víc toho říká na těch televizních obrazovkách, tak jsme si právě řekli, že je dobré mít ho také doma, abyste si ho užili. A to je jenom, pokud by někdo nechtěl sám spontánně zareagovat hned, ale je celkem zřejmé, jak by to pak pokračovalo. Co to, pane profesor? Určitě, určitě.
Největší nebezpečí pro liberální demokracie jsou apokalyptické popisy světa. Známe apokalyptické popisy světa z dílny ekologů anebo z dílny různých sociálních, ty hovoří o bezmezném utrpení mas a tak dále. Ty sítě způsobily, že ty apokalyptické popisy, které jsou hledaným žánrem naší společnosti, jakmile se nějaká kniha jmenuje digitální demence, tak je pro ní trh, nebo konec, já vím, něčeho, konec práce a konec. Ta poptávka po apokalyptickém popisu světa je veliká, kde to patří do určitého žánru, známe jeho původ, křesťanský a tak dále. Jenomže demokracie je pod třídou utilitaristických teorií, které v podstatě říkají, že musíme nastolit situaci, v níž se nám nevyplatí občanská válka. Jestliže mi někdo chce zvýšit daně, tak se mi nevyplatí bránit se proti němu v ozbrojeném konfliktu. Kdyby mě ovšem chtěl zakázat být nějaké přesměvně, chtěl vyloučit ze společnosti, tak nám nezbyde, než bojovat. A výhoda demokracie je, že marginální změny, že přináší marginální užitek a marginální změny. Kdyby přinášela totální vítězství jedné strany a totální změnu, no tak by asi ta občanská válka byla nevyhnutelná. Je tu určitý rozpor. Poptávka po apokalyptických popisech světa, kdy dokonce i takový standardní politik a filozof jako Paul Maison někde napsal, že bezmezné neštěstí, který způsobil neoliberalismus posledních let a tak dále. To znamená, že vy slibujete těm lidem příliš mnoho nápravu takovýhle apokalyptického zla, takže my si zvolíme toho, kdo nám to slibuje, ale demokracie to už nedovoluje, že demokracie umožňuje jenom marginální změny. Takže tu rostoucí napětí mezi tím, co demokracie umožňuje, a tím, co vůdci slibují. A to je, tady je někde klíč k tomu zklamání. Je ty apokalyptické popisy světa nakonec vedou k tomu. A to souvisí s druhou věcí. Že? Druhý největší nepřítel demokracie liberální je pravda a láska. To jsou soukromé pojmy, tam za ně musíme bojovat, ale ve veřejné sféře a v politice platí autorita a soužití. Autorita a soužití. A často se stane, že ta pravda, což je v podstatě náboženský fanatismus, že se vrací do hry, že ve jménu pravdy. A to zase sítě tomu poskytují obrovskou rezonanci. Takže jak tomu apokalyptickému popisu světa, po kterém je poptávka, co jsou ty různé teorie spiknutí, tohle jsem se dočet někde, že máme nějakou v zubní pastě něco, co nás oblbuje. Někdy to taky vypadá, bych řekl. Ale ta teorie spiknutí přece, poníž je poptávka, to je součást toho apokalyptického žánru. Takže ta demokracie liberální vyžaduje i určitou uměřenost, skepticismus, laskavý skepticismus, přátelský skepticismus, který se musí stát i součástí naší výchovy. Ne k náboženskému, ne k pravdě a lásce, ale k autoritě a soužití. Autorita je to, na čem se shodneme. No, to je nám nuceno. To je ten důvod toho zklamání, nějakým hlubším slova smyslu, bych řekl. Můžu, já se omlouvám Markovi, že mu do toho vstupuju, jenom ještě jednou poznámkou. Liberální demokracie, jak už právě Marek říkal, je křehká květina, o kterou je třeba pečovat, ale ona je to taky skleníková květina. Je to takový menšinový žánr. A to, jak řekl bych, v měřítku celosvětovém, tak vlastně i v měřítku dovnitř společností, protože je zkrátka dost nepravděpodobné, že bychom se s ní všichni identifikovali právě proto, že pro liberalismus nemá každý naladění, ne každý má naladění na to, co z něj zbylo právě v tom syntetickém pojmu liberální demokracie. Takže asi ambicí nemůže být, aby všechny státy světa byly liberálními demokraciemi a aby v každé společnosti bylo 100% liberálních demokratů. To, co mi připadá podstatné, je, aby se to naladění týkalo toho, čemu Marsilius Spadovi ve 14. století říkal pars major nebo pars valencior, to znamená ta vlastně podstatná, významná část společnosti, což popravdě řečeno nemusí být většina, numerická většina.
Pokud tedy ti, kteří ve společnosti udávají tón, chce tedy tím slovem Václava Bělohradského elity, nebo ty jejich hodnoty jsou vnímány jako obecně sdílené a nebo obecně sdílitelné, tak pokud tihle jsou ti, kteří se hlásí k liberální demokracii, tak se mi zdá, že ona může přežít. Pravděpodobnost, že v ní bude věřit 100% lidí, to se mi zdá, že ne. Ve chvíli, kdy nicméně ty elity ji opouštějí, no tak mizí ta pars valencior, ta pars major a s ní podle mě chřadne i ta květina liberální demokracie. Takže my bychom se měli asi zaměřit na to, aby v ní věřila ta relevantní část společnosti a k tomu nám podle mého soudu může dopomoci školský systém, jo? Protože jde vlastně o to, kdo učí a co učí. Kdo jsou vlastně ti učitelé, jaké hodnoty sdílejí, jak se identifikují s vývojem světa po roce 89, co těm svým žákům či studentům předávají. Jsou oni tou zárukou socializace ve smyslu, o kterém mluvím? Nejsem si popravdě řečeno jistý. Tak teď už by asi byl prostor i pro další panelisty, jestli pan docent Pithard. Jak to řekl teď Václav Bělohradský, apokalyptické popisy světa na jedné straně, pravda a láska. No, ty ses mě pokusil nějak jako politika charakterizovat, ale já vlastně bych sám sebe taky charakterizoval, jako jsem někdo, kdo byl neustále tísněn jak těmi apokalyptickými popisy světa, to je listopad 89 jako výsledek konspirace, spiknutí jako špinavá věc. Na druhé straně sametová revoluce, což jsou slova, která já jsem nikdy nevyslovil leda ironicky. Nebyla to revoluce a tím pádem nemohla být ani sametová. Pravda a láska jsou slova, která používám tak jako vy, ale ve veřejném prostoru bych je nikdy neřekl. Jsou to příliš silná slova. A když se pohybujete v těchto mezích, mezi těmito dvěma pro mě nepřijatelnými, nebezpečnými terény, tak máte vlastně velmi úzký manévrovací prostor a to byl vždycky můj prostor v politice, ale já jsem se snažil vždycky o tom přesvědčovat mladé lidi, studenty. Proto jsem se před 5 lety rozhodl, že nebudu pokračovat v politice a že to zkusím sdělit a vysvětlovat vám. A musím říct, že jsem zatím s vámi, kteří se teda dostanou na mé přednášky, ty o proměnách společnosti i na ty seminář, velmi, velmi spokojen, protože si myslím, že si rozumíme v tom, že se musíme ubránit těmto dvěma extrémům, které nakonec vždycky plodí deziluzi, zklamání, rozčilení a vztek. Já si myslím, že v těchto volbách se taky projevil prostě vztek lidí na manko spravedlnosti v této zemi. Levice vsadila na to, že lidé jsou oslovováni statistikami HDP, mírou nezaměstnanosti, ale ti, kteří volili jinak, než bychom si asi přáli, tak dávali najevo taky svůj vztek na to, jak jdou práva pomalu. Kolik mezi námi podvodníků se dokázalo obrovsky obohatit, kolik procesů nedoběhlo, kolik zločinů bylo amnestováno. I takhle musíme rozumět chování voličů a to se týká hodně nás právníků. Prostě dřív se říkalo, práva nejdou. Jdou práva, ale jdou hrozně pomalu a lidé to připisují také té liberální demokracii. To je memento pro nás, aby prostě práva šla lépe. Tak děkuju.
Já navážu na pana docenta Pitharta, protože mě vlastně, když jsem poslouchala ty teze o tom zklamání z očekávání a tak dále, tak jsem si řekla, do jaké míry to může vysvětlovat, nebo do jaké míry se to může vztahovat na jakoby názory mladší generací lidí. A pro mě jsou opravdu neskutečnou inspirací studenti, se kterými o těch otázkách diskutujeme na seminářích. A zrovna dneska jsme teda diskutovali koncept demokracie a tu současnou podobu. A jeden moment tam zazněl, který mi připadá strašně důležitý i pro tu naší debatu. Protože že součástí liberální demokracie je vždycky existence nějakých kontrolních mechanismů. Já jsem mluvila o nějakých těch třech stoličkách, o těch třech nožičkách a tak dále. Jedna věc se tam nezmínila, která ale vždycky byla považována za takového toho kontrola té demokracie. A to byla média, svobodná média. Co mě strašně zaujalo je, jak se vlastně za nějakých 10 absolutně posunula naše představa o objektivitě médií a o tom, jak vlastně oni můžou plnit roli strážce té demokracie. Protože dneska na seminářích, když tuto otázku položím, tak reakcí je velká zdrženlivost. A to mě připadá moment, který by tady měl zaznít, že ty média vlastně už asi nebudou plnit takovou tu roli, která v ně byla vkládaná třeba řekněme ještě před 10-15 lety. Což mě třeba osobně z pozice lidských práv a ochrany svobody tisku a tak dále a míry regulace třeba ze strany státu připadá poměrně důležitý. Tak já zkusím něco říct, ještě než vám odejdu, protože já v půl zase musím být někde jinde, na nějaký jiný přednášce tady, ale já bych držel ten optimistický ráz, který jsem se snažil trochu navodit v začátku. Já si prostě myslím, že zaprvé není nic ztraceno a za druhý, že se vlastně, pokud se bavíme teda teď o situaci v souvislosti s výsledky voleb, že se vlastně ani nic tak strašného nestalo. Myslím si, že nemá smysl si to zase brát tak těžce a nemá smysl to malovat tak černě, protože čím víc černě člověk vyplejtvá na situace, které vlastně nejsou tak černý, tak tím méně má možnost pak jít někam dál, protože to trochu souvisí s tou apokalyptickou vizí světa. Prostě pokud tvrdím, že teda jako padá svět už dnes, tak až zítra začne padat trochu víc, tak co budu říkat, už mi nikdo nebude brát vážně. Jo? Čili já si myslím, že se vlastně jako zatím v České republice nic tak hroznýho neděje a může to být něco, co nás přivede k tomu, že budeme o těch věcech víc přemýšlet a více snažit. Přijde mi, že potřeba si všimnout, že to, jak dneska vypadá třeba i to politické chování, souvisí s tím, že Evropa prostě v posledních 10 letech zažila tak trochu moc krizí. Ono těch krizí, jako vždycky jsou nějaký krize, ale mně přijde, že těch bylo fakt hodně, že byla krize ekonomická, na ní pak navázala krize dluhová, v různé míře státy byly nucený, či si mysleli, že jsou nucený škrtat, což samozřejmě mělo dopad i na důvěru lidí v jejich budoucnost, v to, jakým způsobem bude fungovat sociální systém. Pak k tomu přišla krize migrační, to znamená, že ať už reálně nebo nereálně se začali bát budoucnost z hlediska toho, jestli nepřijde někdo jiný, kdo by je o tu budoucnost připravil. Zkrátka mi přijde to bylo trochu moc. A že ta reakce lidí, kteří, já jsem se včera bavil s jedním voličem strany přímé demokracie, mimořádně vzdělaný, slušný, inteligentní člověk, a přesto prostě cítí takové bezprostřední ohrožení, že prostě má pocit, že to musí dát nějak najevo a že to je vlastně jediný způsob, jak to najevo dát. Ale přijde mi, že pokud se ten svět sklidní, a já jsem optimista, takže si myslím, že se svět sklidní, tak se nějak změní i to, jakým způsobem k tomu přistupují ti voliči. Přijde mi pozoruhodný, že se tady vlastně shodujeme na tom, že je potřeba mluvit s lidmi, dělat jim diagnózu a nabídnout pomocnou ruku, zjistit, co je trápí, co je vede k tomu, aby hlasovali tak, jak hlasují, ale vlastně to samotné nás tady udržuje v té bublině, jo? Protože my vlastně sami teď si tady říkáme tyhle věci, je potřeba nepodceňovat lidi, mluvit s lidmi, tam venku se to nějak musí poučit, ale to je to samo sobě dost trochu elitářský přístup. A
já jsem si tohle vyzkoušel sám na sobě, protože my vlastně každý rok, už asi 10 let, pořádáme výjezdní semináře s docentem Wintrem, profesorem Kyselou. A to Kysela má tu vzácnou vlastnost, že tím, že působí v Senátu, tak je schopen nám opatřit různé senátory, se kterými se můžeme setkat. A krom toho, že jsme se setkali s někdejším senátorem Kamurou taky, tak jsme se setkali ještě předtím se senátorem Čunkem. A všichni jsme byli tak jako trochu nastartovaní na něj, to bylo proto, že jsme byli v jeho senátním obvodu, tak to vždycky bylo místně příslušný senátor. Byli jsme takový nastartovaní, znali jsme příhody toho, příběhy toho, jak vyhovával Romy z centra do Unima Buněk za město a tak dále. Všichni jsme měli spoustu dobrých nápadů, jak by se to mělo dělat jinak. On nám teda vzal trochu víc diskuze s ním spočívá, že asi 3 hodiny mluvil on a pak, když se někdo něco zeptal, tak pak ještě zase 1,5 hodiny mluvil on a pak už se někdo něco nezeptal, protože jsme se báli, že by to pokračovalo dál, ale zároveň teda mě osobně vzal vítr z plachet v okamžiku, kdy nás všechny naložil do aut a odvezl nás za to město do těch Unimu Buněk a tam my jsme stáli tak jako rozpačitě, ono tam vypadalo tak jako prostě komunita, na kterou kvárně takový lidi nepotkáváte a on prostě chodil člověka k člověku, bavil se s těma lidma, zjevně měl u nich určitý respekt, dokázal s ním mluvit a tak dále. A já jsem si v tom chvíli uvědomil vlastně svoji vlastní nedostatečnost, jo? Že já jako teda v teorii jako vím, jak by se to mělo dělat, ale v praxi si tím nejsem úplně jistý, že bych to dokázal. A přijde mi, že lidi, nechci teď teda úplně vyzvihovat tenhle příklad, ale lidi, kteří prostě jako dokáží opravdu se nějakým způsobem pohybovat tam venku a prostě najít společnou řeč, jsou vlastně hrozně cení. A přijde mi, že teda jako tahle ta debata, kterou tady vedeme, zase tak moc toho nezmění. A jestli něco může posunout nás dopředu, tak je to vlastně politická angažovanost, a teď politická angažovanost nejširší slova smyslu, to znamená jako ochota účastnit se akcí jako nakonec tahle, tak to vlastně, vy jste přišli, vy už máte splněno pro dnešní večer, ale ještě to chtělo jít jako ještě někam dál, než jenom do té školní budovy a třeba i mimo Prahu. A myslím si, že kolem sebe já jako vidím lidi, kteří se o tohle snaží, mi to hrozně těší. S panem docentem Pithartem jsme nedávno byli na takové akci, která v podstatě sloužila jako občanské vzdělávání v oblasti voleb. To organizovala jedna moje kamarádka, která má prostě pocit, že je potřeba se víc takovým věcem věnovat, tak to prostě zorganizovala na vlastní triko a nikdo jí k tomu nemusel ponoukat. A mně se to hrozně líbí. Myslím si, že tohle je vlastně ta cesta. Kdybych nevěděl, že to je citlivý osobní údaj, tak bych se vás zeptal a nechal bych vás se zvednout ruce, kdo z vás se třeba angažuje i v politických stranách, protože to je něco, odkud vlastně tím způsobem ta demokracie vyrůstá a zase, když na to budeme koukat zvenčí, jako třeba já, bych se třeba nechtěl stát členem žádné strany, tak vlastně přispíváme k tomu, co se děje, protože zvenku se to změnit nedá. Prostě teprve v okamžiku, kdy lidé, kteří mají zájem o svět, vstoupí do těch politických stran, ne proto, aby něco vydělali nebo si k něčemu přišli, ale proto, aby ovlivňovali ten svět a přispívali k tomu, že se třeba i v těch stranách povede nějaká hodnotná diskuze, tak teprve potom to vlastně dává smysl. Čili já jsem říkal, že budu optimista, teď se mi zdá, že jsem vlastně pesimista, pokud jde o tu naší dnešní diskuzi, že to asi toho tak nevyřeší, ale přijde mi prostě, že spoustu dobrých věcí se dá udělat a tak vás v duchu toho, že sedím v té bublině, vyzývám, ať jdete a vy to nějak uděláte a vstoupíte do těch politických stran. Třeba. No, tak já děkuji. Já jsem před chvílí viděl Dominika Feriho, ale už odešel, ale já myslím, že tím pádem jsme měli splněno v rámci statistického vyšetření eventuálně mezi studenty právnické fakulty, ale určitě bylo dobré se zamyslet nad tím eventuálně, co s tím udělat. To já myslím, že určitě je otázka k debatě. Já nicméně bych možná teďkon, my jsme si to pak představovali, takže teď ta závěrečná část by byla věnována tomu, že byste se vlastně ptali vy, panelistů, ale já myslím, že bych vyzval zvláště ty, kteří mají silný hlas, protože jsme na to nebyli, jo, či to bude přirozená selekce, což je určitě neúplně demokratické, ale a taky by bylo dobré, kdyby měl dobrý dotaz, ale ideálně kombinace obého. Jestli bych mohl se zeptat, jestli máte něco, co vás teď inspirovalo k tomu, co byste chtěli ještě blíže přiblížit, diskutovat, jestli bylo něco z toho,
co vás právě napadlo, nebo co naopak nebylo zmíněno a považujete to k tomu tématu za důležité? Vy se skoro hlásíte? Ne? To je dobrý, vy si držíte. To změnili takové školení trochu, ale... Já jsem měl mlčet, teď to vidím, ale já se řekl, jsem svůj jako špatný příklad. Jo? Já v poslední době jsem se setkal se dvěma případy, kdy jsem jako narazil na někoho, kdo teda volí způsobem, který se mi moc nelíbí, jak použil podobnou formulaci jako pan docent Pithart, měl proto třeba i nějaký dobrý důvody, teda s optikou toho člověka samozřejmě vždycky, že jo? Každý z nás volí podle svých vlastních důvodů. A mně přišlo, že to by bylo dobrý jako s tím člověkem o tom pohovořit a vysvětlit mu třeba, jako proč to tak není. A musím říct, že jsem selhal, že jsem prostě měl dva problémy. Za prvý jsem měl pocit, že o některých věcech se vlastně nediskutuje. Jo? Že teda jako jsou jako předpoklady, na kterých to stojí, jakože prostě existuje nějaká rovnost, i třeba náboženská rovnost, že teda jako nejsou lepší a horší náboženství a že prostě to hodnotou naší je to uznání té svobody. A nebyl jsem ochoten vlastně vůbec teda jako vystoupit z té ohrady jako a začít teda jako ho on přesvědčovat doopravdy, jo? Prostě jako tohle bylo jako by na sílu, ale ne argumentační, přitom ten člověk by se třeba dal říct. Tak to je jako jedna věc, prostě jako být ochoten jako i věci, které nás jakoby bolej, tak prostě jako podstupovat. A věřím tomu, že třeba jsem okolí, každý z nás má někoho takového, s kým se taková debata dá vést, pokud budeme ochotný ji vést. A druhá je, že člověk asi musí mít připravený argumenty, který právě může v takové situaci použít. Jo? Že prostě vždycky jako jsou nějaký dobrý argumenty, který ta druhá strana taky může říct a přijde mi, že to tak je. A součástí toho nepodceňování lidí je i v tom, že vlastně má smysl vést neracionální diskurs. Jo? Že to prostě není tak, jako, že to bys nepochopil nebo tak, ale prostě jako každá ta věc může být zpochybnitelná, zaslouží si o ní diskutovat, ale pak to člověk musí mít promyšlený mnohem líp, než jsem měl v tu chvíli já. To byla bezvadná otázka, protože opravdu nechceme si připadat jako nějací poučovatelé na myšlenci. Mně se poštěstilo, že jsem hned, když jsem poprvé kandidoval do Senátu 96, to ještě lidi chodili na ta setkání do hospod, a já jsem zjistil hned, že ti lidé vůbec netuší, co je Senát, vůbec neví, co to je většinový poměrný systém, neví, proč se do Senátu volí dvakrát, ale nikdo se na to nezeptá, protože se stydí, protože nějak ví, že by to asi měli vědět. A já jsem nikdy nedělal jinou předvolební agitaci, než že jsem lidem klidně pomalu vysvětloval ta pravidla. A ti lidi byli vždycky tím potěšeni, jakoby obdarováni, a já jsem jim neříkal, co je dobro, zlo, co je prostě, která strana má pravdu. Já jsem jim vysvětloval, jak to funguje. Vy to přece už musíte vědět, ty lidé o tom neví absolutně nic. Zkuste udělat anketu na ulici, pořád se mluví poměrný většinový systém, jestli pak, pane, byste nám vysvětlil. Ne, samozřejmě. Že... A politici žijí v bludu, že ti lidé se tou politikou zaobírají tak jako oni. A já jsem z toho bludu vyšel hned na samém počátku, měl jsem štěstí, prostě mě to trklo. A jenom tím vysvětlováním, klidným, nepoučovatelským, nepovyšujícím se, jsem si ty lidi získal. Oni konečně se dozvěděli, o čem to vlastně pořád je ta řeč v té televizi. To je ta cesta, která,
kterou bych já doporučil, vysvětlovat lidem, jak to chodí v té politice. A ne, co je správné, co je dobro, co je zlo. Ale ta pravidla, protože lidi je neznají, ale nějak touží je poznat. A vy byste měli umět jim to vysvětlit tak, aby se necítili zahambeni, poníženi. No tak tohle to asi jsem nějak uměl, jinak je to naprosto nevysvětlitelné. Pražák, intelektuál, třikrát za sebou vítězí ve venkovských obvodech, třikrát porazí kandidáta ODS. A bylo to tohle, ten můj přístup přes ta pravidla. Jak se lidem uleví, aha, konečně, konečně mě to někdo vysvětlil, on jim to nikdo nevysvětlil. Jeden z nejdůležitějších rysů naší civilizace je veřejný prostor jako místa, kde jsme donuceni dozvědět se i to, co vědět nechceme. Jako místa traumatizující zkušenosti. Dialog není to, že vedeme dialog. Dialog je trauma, že se dovím, díky tomu, že musím vzít vážně nárok na pravdu toho druhého, se dovím i to, co jsem vědět nechtěl. A to, ta historizace mého přesvědčení najednou se ukáže, že od kdy do kdy jsem se stal tím, čím jsem, a že tam nejsou ty věčné hodnoty a tak. Myslím, že multikulturalismus, tak jak se banálně a povrchně definuje, toto vlastně ohrožuje. Vytváří se geta ve veřejném prostoru, kdy lidé různých vyznání si dokonce zavádí jakýsi vlastní zeď neviditelnou mezi ní a druhým. A třeba v italských seriálech, který má je Itálie nejexponovanější země v tomto, tak tam se často hovoří o tom, že ty zdi je třeba bořit, že musíme udržet všichni, kteří nám v tom veřejném prostoru, kde jsme vydáni té traumatické zkušenosti, že druhý si myslí něco zcela jiného, ale umí to, ten nárok na pravdu umí zdůvodnit a tím otře se vlastně to. Já bych hájil právě tu traumatizující roli toho veřejného prostoru. To byla Hannah Arendt, ne? Která třeba v Human Condition popisuje tu nezastupitelnou roli veřejného prostoru. Tam se vlastně děje to nejdůležitější. Tam dochází k té transformaci a rozpadu těch bublin. A tady v knize Literatura a film jako zrcadla práva a právníků najdete rozbor tady Jana Kuplíka románu McEwena, kde otázka je, jestli dítě má právo, tedy dítě 13, nebo má právo odmítnout léčbu, protože život není tak důležitý jako náboženské jeho vyznání. A vlastně řešení je, že on nemá právo na takovou větu, na takový názor, protože celý život žil v bublině, který ho uchránil před tím vědět, co to je teda život. To se dovím jenom, když projdu tím traumatem, že jsou jiná náboženství, jiné historické zkušenosti a tak dále. Takže já bych... To je jistě záslužné, co nám tady vypráví Petr, že chodil mezi lidi a tak by se měli chovat nesporně. Ale to my asi nedokážeme. Ale hájit veřejný prostor v té traumatizující roli, která nás nutí k tomu dozvídat se o sobě, to, co jsme vědět nechtěli, to je klíč k rozbití těch bublin. Tady mám ještě přihlášenou diskuzi. Já se omlouvám za to, že jsme trochu pod tlakem té hudby a dalšího programu, ale nenecháme se zvyklat a můžeme ještě pokračovat. Tak tady je... Už je to lepší. Jo. Super. Já myslím, že Václav Bělohradský říkal, že Češi mají poptávku po apokalyptických scénářích. Tak jak si vysvětlujete to, že tady vlastně zvítězil teď ve volbách hnutí, které má ve svém sloganu Ano, bude líp a vlastně říká, že přináší ne tuhle apokalyptickou, ten apokalyptický scénář, ale to, že bude v budoucnu mnohem líp? Ale já jsem skutečně neřekl, že Češi. Já jsem neřekl, že Češi. Když se podíváte na
popisy současné společnosti, tam převažuje velmi pesimistický pohled, ale skutečně Češi ne, o to bych nevedl žádný spor. Neřekl bych dokonce, že poptávka po apokalyptických popisech světa je něco specificky českého. Ale v médiích je to zákon trhu médií, je to zákon mediálního trhu, ne charakteristiky národů. Předpokládám, že jsou tady národy. Ivan Krastev nedávno říkal na TED Talk, že prý Bulhaři jsou takový strašní pesimisti, že prý potřebují. Ale nevím, není to jistě charakteristika národů, je to charakteristika mediálního trhu, který nejlépe prodává. Jo, se tady dovíme, že kandidát prezidentský někde něčeho se dopustil, tak to bude na první stránce a podobně. A teďka máme Paradise Papers, předtím jsme měli Panama Papers a máme Čapí hnízda a všecko. A to je celý ta poptávka po těch, politici jsou všichni skorumpovaní a politika rovná se korupce, a tam to je nějaký masová podpora takovéhle představy. To všechno je určitá apokalyptická vize, obrovské nerovnosti. Ne? Vzpomněte si třeba ve volbách dokonce klevná práce, lidé tady v montovnách žijou a tak dále, celý popis třeba ve volbách. Takže já si nemyslím, opakuji, že to je charakteristika nějakého národa, ale je to charakteristika mediálního trhu, kde nejlépe se prodává apokalyptický popis něčeho. Což vede k té poptávce po radikálním řešení, které ovšem demokracie liberální alespoň nedovoluje. Proto taky volená moc vlastně by stále více se chtěla emancipovat od liberálních brzd, nebo jak se tomu říká, od liberálních omezení. Ale opravdu ne Češi, to jsem nějak, já myslím, že to neřekl, to slovo Češi. Jenom takový přípodutek, že se mi zdá, že to národní měřítko nebo národní dělítko se může možná projevit v tom, jak se které národy cítí, respektive jejich příslušníci. A to jsou asi různá sociologická šetření, jak jste se sebou spokojeni, jak jste spokojeni se svým životem a tak dále. A tam se mi zdá, že se můžou projevovat určité odlišné míry optimismu či pesimismu. A řekl bych, že Češi v tomhle ohledu úplně optimističtí nebudou. Z čehož teda nevyplývá, že si libují v apokalyptických scénářích, ale že se v zásadě vnímají, že se mají hůř, než se mají, bych si skoro myslel. Tak ještě jeden dotaz, myslím, že stihneme, protože ještě nějaký prostor časový máme. Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat, vy jste zde mluvili o rozdělení společnosti, o bublinách a vlastně po sametové revoluci, kdy vlastně se moci chopili ekonomové a pragmatici a vlastně naši zem se snažili prostě transformovat a rychle dohnat dáp. A mně připadá, že se nikdo vlastně nesnažil o transformaci morálky a vlastně zde nejsou jasně deklarované občanské povinnosti. Možná v Praze jo, ale já třeba jsem z vesnice a mně přijde, že celoplošně to není jasně deklarováno, tak já bych se chtěla zeptat, jaké jsou vlastně občanské povinnosti, protože jestli budou jasně daný nějaký občanský povinnosti, pak přece ta země může vzkvétat. A jaké to jsou, jako vést dialog, respekt, co to vlastně jako je. Já se omlouvám, jestli to zní trochu hloupě, ale by mě to zajímalo. Tak já teda bohužel nevidím tu tvář a je mi strašně nepříjemný vlastně nevidět, komu na koho reaguju? Děkuju. Super. Protože já jsem vlastně mluvila asi o tom aktivním občanství trošku a tak dále, tím pádem samozřejmě, že jako jsou různé koncepce, do jaké míry vlastně vtáhnout ty občany do toho veřejného dění. Já určitě osobně nejsem zastáncem nějakých prostě právních sankcí a po těch vlastně pohrušků jakoby nějak toho člověka nutit. Opravdu vidím vlastně klíčovou roli v oblasti toho vzdělávání a v toho vlastně vzdělávání v kultivaci toho veřejného projevu a schopnosti argumentovat. To je podle mě jediná cesta, jinak jako nevěřím v nějakou sílu sankcí v tomhle ohledu. Mám ještě tamhle. Děkuji.
můžu říct jedno slovo? No to snad je konečně šťastný okamžik lidstva, že jsme se osvobodili od dějin. Ne? Ty dějiny ty vznikly tak, že se křesťanská naděje na spásu promítla do dějin tohoto světa a díky práci a vědě vzal člověk do rukou konečně svůj osud a změnil svět. Ne? Z toho strach do dneška, z takové představy. Dějiny skončily, znamená, že skončila představa, že se má radikálně změnit svět. Tak to máte třeba tu Marxovou větu, že filozofové doposud a tak dále, teď je třeba svět změnit, no tak svět se změnit nedá. Že? Některé věci ve světě se dají změnit. Takže to, že skončily dějiny, to znamená, skončil určitý teror, určitá teroristická představa o tom, co je to politika, co je to změna a vzpomínáme výročí Velké říjnové revoluce, no tak to je takový příklad dějin, které se doufám už nikdy nevrátí, že? To jsou ta totální změna, která končí pak v těch gulazích a tak dále. Takže osvobodit se od dějin, to znamená o to očekávání happy endu, jak tady náš společný učitel Jan Patočka říkal, že ta víra v tu nesmrtelnost, to je vlastně takový druh neporozumění lidské existence. Musíme přijmout náš úděl, a to je smrtelnost, a to znamená, smrtelnost to není jenom konec, ale taky jsme plní vášní a mezí a tak dále. A takhle vybavení nemůžeme dělat dějiny. Můžeme měnit svět v rámci toho světa, toho dorozumění s druhými lidmi. Takže ta idea toho konce je pozitivní. To ale neznamená, že se nemusíme nejdůležitějším angažovat ve změnách mnoha věcí ve světě a tak dále. A takový to náboženský vytržení, který v těch dějinách bydlelo, to snad už konečně vyprchalo a ty dějiny skončily skutečně v tomto teroristickém heglovském smyslu. No, já myslím, že to jako není tak, že by nemohlo být nic jiného než liberální demokracie, že by nemohla mít alternativy, protože v zásadě všechno, co je, může být i jinak, ale asi bychom měli přemýšlet o tom, jestli to jiné jeví se nám být lepší. A to ne nutně jako nějaké celostní uspořádání, ale v podobě těch dílčích parametrů institucí změn. Mluvili Marek Antoš na začátku v tom optimistickém duchu, že se nic neděje, tak já s ním v zásadě souhlasím, ale mám pocit, že by se mohlo dít, protože uvážíte-li, jak vypadají programy leckteré úspěšné politické strany, pokud jde o agendu, která se týká změn ústavního systému, tak mám pocit, že když by ty změny byly realizovány, tak to už je to, co se děje. Protože pokud ten systém doplníte extenzivním užíváním referenda bez zapovězených témat a bez podmínek, které jsou spojeny s platností či závazností, pokud do toho systému vpravíte páně Okamurovu myšlenku odvolatelnosti všech možných veřejných činovníků, pokud do toho vložíte omezení principu soudcovské nezávislosti, zrušíte senát, snížíte počet poslanců, změníte volební systém, zrušíte zastupitelstva územních samosprávných celků, tak když zkrátka tohle všechno provedete, tak potom výsledek toho, jak vypadá ten ústavní řád, dozajista neodpovídá nějaké ideji konstitučního liberalismu, který asi není tím též, co liberální demokracie, ale je to něco, co s tím hodně souvisí. A když proměníte tu institucionální stránku toho systému a současně vidíte určitou proměnu atmosféry, to souvisí s tím, co jsem říkal, jak vypadají elity, které věci, které dříve se vlastně asi říkat nemohli, se teď, jak si běžně říkají a tak dále. A když tohle všechno posčítáte, tak mám dojem, že to už by teda byl asi jako jiný svět, mně nepřipadající jako úplně lákavý. Takže já si myslím, že je možné přemýšlet o alternativách, ale já bych se do nich tedy asi úplně nepouštěl a už vůbec nebych se do nich pouštěl bezhlavě. Já možná bych tomu měl jednu takovou jako poznámku, abych taky něco řekl dnešní večer. Tomu mě inspirovalo to připomenutí jako jiného ještě významného výročí, protože historici mají takovou tendenci to všechno vidět v těch symbolech a výročích a tam se většinou uplatní. A teď je to výročí 100 let Velké říjnové socialistické revoluce, která nebyla ani velká, ani v říjnu se socialismem neměla taky nic moc společného a bylo takové převzetí moci. Ale při té příležitosti, když se slavilo 50. výročí VŘSR,
v Moskvě, tak tam defilovali delegace z celého světa a v jednom komentáři zaznělo, to není nic, to je 50. výročí. Počkejte, co se stane, až bude 100. výročí v ŘSR. Jo, čili možná v tom pesimismu nějaký malý optimismus přece jenom by také mohl být z hlediska toho, co je historický kontext a jak se může vyvíjet a jak můžeme některé události s odstupem také vnímat. Ale já bych byl právě rád, abychom nějaké poučení o liberální demokracii nezařadili do právních dějin, anebo se o tom za 50 let takhle nebavili. Já nicméně jsem teď v pozici, že bych samozřejmě velmi rád, abychom v té diskuzi pokračovali, ale vzhledem k tomu, že máme ten program poměrně nabitý a trochu záměrně jsme to udělali formou toho různého výběru, tak zaprvé jsem chtěl moc poděkovat našim panelistům a vám za to, že jste přišli a doufám, že si ještě z toho dalšího programu také něco vyberete a že jsme se samozřejmě nesešli nad takovým zajímavým tématem naposledy. Děkuju.